Abdy dorazil, Sandy dorazil a společně s tím je tady i největší opening na mém kanále. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska si uděláme opening ze 163 boxů a z jednoho big boxu. Dneska ráno totiž do hry přidali Sandyho, byť mi tohle jméno zní docela žensky, tak ano, je to muž. Sandy je brawler, který má být prej pořád ospalej. Momentálně teda přidali special offerku do shopu, kde si můžu Sandyho rovnou koupit a stojí 700 gemů, což znamená, že bych musel gemy ještě dokupovat a dát 700 gemů. Já vím, že je to legendární brawler, ale já jsem dával asi 450 gemů nebo kolik za Leona ještě se skinem. 700 gemů je skoro litr jenom za novýho brawlera a to teda nechci. Prvně si jdeme Sandy vyzkoušet, aby jsme vůbec věděli. Sandyho. Prvně si jdeme Sandyho vyzkoušet Training Cave, aby jsme vůbec věděli, co reálně umí. Já už jsem se ho samozřejmě zkoušel, viděl jsem Brawl Talk, věřím, že vy jste ho viděli taky, ale i přesto vám to chci v dnešním videu ještě takhle shrnout a ukázat. Na Power jedničce dává 900 damage jedním hitem, kdybych to měl přirovnat k nějakému brawlerovi, asi mi to nejvíc připomíná Poka, s tím, že on bude dávat mnohem větší damage postupem času. A s tím, že má brutálně, ale fakt brutálně silnou superabilitku. A vyzkoušíme si ji na tomhle tom sniperovi. V moment, kdy se vám načte superabilitka a vy ji vystřelíte, to je snad největší pole, jaký jsem kdy v životě u nějakého brawlera, co se super abilitky i normálního útoku viděl. Tohle je fakt neskutečný. Takže vy to vystřelíte, jelikož se jmenuje Sandy, tak je tady jakási písečná bouře a vy i vaši spoluhráči se zneviditelníte a můžete následně úplně rozdrtit jakýkoliv jiný nepřátelský tým. Tohle to bude neskutečně silný v Brawl Ballu, v Gym Grabu, v Bounty, v Hastu. Dokážete si prostě představit, že tohle je brawler, se kterým může vás i vaše dva teammatey zneviditelnit. Je strašně OP a jsem zvědavý, jestli s ním Supercell bude v budoucnosti nějak hejbat nebo něco dělat. Teď nadešel čas na ten opening. Pokud se vám dnešní video líbí a víte, že se vám bude líbit i při openingu a po openingu, rozhodně běžte dolů, kopněte mi like po tohle video, přihlašte mi odběr a ještě můžete zkontrolovat popisek, protože tam jsou další skvělé věci, jako třeba merch a členství, který stojí za to si pročíst. No a bez dalšího zdržování, vítám vás u největšího a nejnudnějšího openingu. Otevřít 162 čestek, otevřít 163 čestek, není akce na 2 minuty. Tak, mě tady čeká teďka nekonečný klikání. Padly mi nějaký powerpointy na Leona, z toho mám velikou radost. Když se teďka koukneme do shopu, jakou mám šanci na to, aby mi padla legendárka, tak je to prosím pěkně 0,1108%, takže 1108, to si budu pamatovat. Tyk může jít na další level, no já už se úplně těším na ty upgrady, já se hrozně těším na ty nový powerpointy. Konečně se totiž zase s mým účtem něco stane. Kdyby vás zajímalo, jak jsem docílil takhle velkého počtu čestek, je to jednoduchý. Dámy a pánové, jsou to tikety. Protože si upřímně nedovedu představit, že bych klasickým hraním showdownu nebo jakýkoliv jiných normálních eventů přišel ke 160 čestkám, jo? Strategie, kterou já používám a kterou já doporučuji, je nakupovat si tikety, pokud samozřejmě třeba jste youtuber nebo prostě jenom chcete udělat velký opening a zamachrovat před kámošema. Nakupte hodně tiketů a snažte se vyhrávat special eventy, do kterých jde prostě vcházet třeba s těma 20 eventema, protože pokud zažijete hodně úspěšnou hru a... Wow! Druhá Star Power na Rika, tahle Star Power se jmenuje Robo Retreat a je docela v pohodě, protože v moment, kdy Riko spadne pod 40% života, tak je o třetinu rychlejší. Takže to tam bude metat jak krou po té mapě. To je velice v pohodě. Přece jenom šance na Star Power je 1%. Šance na Star Power je 1%. Zrovna jsem to chtěl říct, ani jsem to nestihl doříct a máme tady další Star Power. Tahle je na Spikea a tahle Star Power se jmenuje Curveball. Což znamená, že vlastně v moment, kdy Spike použije ten svůj útok a popne mu ten kaktus, to co on vystřelí, tak ty jeho rány se ještě takhle točej a je pak mnohem větší pravděpodobnost, že trefíte vašeho nepřátele. Je to velice cool a rozhodně se mi líbí víc než ta jeho první, která ho vlastně healuje v tom jeho superabilitkovém poli, pokud víte a pokud máte přehled. 133 čestek před náma, zatím se mi ten opening velice líbí. Ale vy víte, co tu dneska lovím, já tady nejsem pro Star Power, já jsem tady pro novýho brawlera. Já se tady položím, dámy a pánové, a teď prostě jdu klikat, protože... Já se přesto chci fakt rychle dostat. No, to je rychlejší. Za použití asi... Wow, to jsem nechtěl. Za použití asi 3 prstů najednou. Dělám chybičky. Ale mám pocit, že ten opening je rychlejší. Takže 119 čestek před náma ještě. Spoustu gemů dostávám, spoustu tiketů. Viděl jsem tam už nějaký brawler, který můžu jít na další level. To je taky velice dobrá novinka. Ale chci toho Sandyho. Nebo toho Crowa, chci odejít po tomhle openingu s nějakou legendárku a pokud neodejdu, tak vím, že jsem si akorát zvýšil šance a že se mi to prostě povede při dalším openingu. Mně se ty legendárky vyhýbat nebudou, buď přijdou dřív, anebo později, ale přijdou. Ulovit Crowa mi dělá už problém jak dlouho, protože prostě Spikea mám snad půl roku, co hraju tuhle hru. Leona jsem si koupil nedávno a teďka je tady ještě Sandy.
Já nevím, jestli vy z té webky něco máte, když koukám takhle. No, moc ne. Tak jo, prostě budu klikat takhle. Posledních 96. Cože? Z Brawlboxu! Bonusový item 12 gemů? To je ale jako, ne, bez srandy, tohle je hodnotný. Můžete se smát, jak chcete, ale to má hodnotu třeba 40 korun, 35 korun, to je hodně dobrý. Já si nakonec nebudu muset ani přikupovat ty gemy, jak tak koukám na ten opening, protože já jich tady dostávám docela dost, další 3 gemy. Ale žádný nový brawler, kde se skrýváš, kamaráde? 1108 bylo to číslo, že jo? Koukneme se, jak vypadají. Podíváme se, jakých čísel se dočtu teďka po otevření nějakých 66. Jo, zvýšilo se to, skoro o jednu setinu. O jednu setinu se to zvýšil, no? To je docela dobrý, no? Goldu mám dost, mám už jich 2500, to se na to skvěle kouká, těším se na ty upgrade jak blázen. Spousta tiketů, který použiju do dalšího openingu, je to vlastně nekonečný kolotoč. Udělám opening, dostanu tikety, z tiketu udělám další opening a tak dále a tak dále. To jsem se tak koukal na hlasování v předchozím videu, který jsem dělal z Brawl Stars, tak se mi tam vyhlasovali, že opening je váš nejoblíbenější Brawl Stars content na mém kanále a možná jako i celkově, co sledujete, takže tady to máte. Ale no tak, 76. Už jsme za půlkou tohohle openingu. Dvě star powery padly hned na začátku a jinak nic. Proklikám tak blázen. Teďka v tuhle chvíli si opravdu nedovedu představit Petráčka, který otevíral těch boxů 1500. To muselo být tak vyčerpávající, tak zdlouhavý, tak nudný, protože prostě on, dá se říct, že on měl jistý, že mu padnou prostě všechny karty, které neměl. Takže šílenost, nehorázná. Já jsem přemýšlel, že bych to našetřil třeba na těch 200 boxů, ale tak jsem si řekl, ne, prdím na to, já bych se u toho videa unudil. Posledních 50 boxů. A vy si řeknete, jo, 50 boxů, to je ještě tak velká šance. A jako jo, je. Ze 160 boxů začíná mít obavy, dámy a pánové. Pokud by si pro mě Supercell nechal Sandyho na poslední možnou čestku, tak by to bylo velice v pohodě. Ale mám takový blbej pocit, že dneska tady úplně legendární opening nebude. Prostě dáme to, dáme jeden Brawl Box teďka. Jeden Big Box jsme otevřeli. Goldu úplně, že nebudu vědět, co s nima. Token doublery, ty jsem snad viděl poprvé dneska. Cože, ty vůbec nepadají. Tiketu je tady hodně, gemu je tady docela dost. Token doublery žádný. A legendárky jak Bismet. Legendárky, kde jste? Už jen 15 gemů a nebudu muset dokupovat gemy na Sandyho. Poslední 21 čestek. Prosím, kde se skrýváš, Sandy? Já tě chci do své sbírky tak moc, prosím. 5 gemů dalších. 693 gemů a 13 boxů. Možná nebudu muset ani dokupovat gemy, aby si koupil Sandyho. Ale přece jenom, dámy a pánové, 700 gemů. 700 gemů. Dát za jednou brawlera? Za to máte hafoskinu, za to máte token doubler, za to máte tikety. Já to asi ani nekoupím. Já nevím, že to je prostě hodně. To by byla strašná ztráta. Posledních 8 čestek, já jsem z toho úplně smutnej. No tak pojď. Pojď, Sandy. Na poslední 3 čestky si podíváme na statistiky. A už tady je 700 gemů, takže máme na Sandyho. Woohoo! A teď jsem si říkal, že se kouknu, že jo. Poslední 2 boxy. Jdu se podívat do shopu, jako mám šanci. 1,272%. Ono vy si říkáte, jo, to je pořád jakoby jeden z tisíce boxů skoro, ale já prostě věřím, že to tam bude. A tohle bude nejlegendárnější opening, protože právě teďka v téhle čase čeká Sandy. Raz, dva, pardon, tři, teď! Ani Crow, ani Sandy. 166. Děláte si ze mě srandu. Je super, že jsem sebral všechny star powery, které můžu mít a vlastně už tady žádný další mít ani nemůžu. A kolik máme coinů? Kolik máme coinů? Máme skoro 5000 coinů, takže teďka mě čekají upgradey. Máme tady 8-bita, který může jít na 7, což už je velice v pohodě level. Rosa, která může jít na 7, Bow, který může jít dokonce na 8, Bibina, která může jít na 7, s toho mám velikou radost, Tara může jít na 7, Shelly může jít na 9, což znamená, že v tuhle chvíli na ní budu moct sbírat star powery, s toho mám velikou radost. Ale ještě se kouknu, co tady máme dál na upgradey. Dám přednost samozřejmě Leonovi, kterýho jsem dal už dokonce na 4, to je taky super. Tyk, který může jít na 6, klidně toho chlapce dáme taky. Piper na 7, taky dáme. A poslední upgrade, který tady... 40 coinů mi nestačí. 40 coinů! Ne, já to tak nenechám. 40 coinů. Já si zapnu ten showdown přes Wi-Fi. Já zapínám showdown přes Wi-Fi. Pozor, to se běžně neděje. A nazbírám si ještě ten Brawl Box, který mi padne dostatečný počet coinů na to, abych koupil Shellynu na 9. Tady na ně nikdo nečíhá? Nikdo mě tady nechce zabít? To jako vůbec nikoho nezajímám? OK, třetí box je můj. Na co čekáš, Barley? Barley, ty chceš umřít? Barley, ty chceš umřít? Já jsem úplně hloupej. Kolik máme token doublerů? Chcete mi říct, že za 166 mi padlo 200 token doublerů? Co to bylo za opening? To byl třeba úplně nejhorší opening na celém kanálu, každopádně. Jeden pohárek do plusu a Brawl Box na otevření.
Stále nestačí ty coiny. Já to úplně nenávidím, každopádně dneska na to kašlu. Jak můžete vidět, je tady special oferka, ve které můžu koupit sendy. Je tady special oferka, ve které můžu koupit tikety. Já si tu sendy nekoupím. Já buď počkám, až bude ve slevě, anebo něco, ale nekoupím si ji, protože já tady mám teďka 50 gemů. Za těch 50 gemů si můžu koupit 65 tiketů, budu mít zase přes 100 tiketů. A za stovku tiketů jsem schopný udělat další opening z 56, kde je prostě velká pravděpodobnost, že sendy padne. A já si v dnešním videu nekoupím sendy. Já v dnešním videu nebudu utrácet, navíc mi nadáváte za to, že nečekám, až mi legendární brawler padne, ale že ho skupuju a že to je veliká chyba a možná na tom něco bude. Takže dámy a pánové, já si počkám se sendym a uděláme si další opening velice brzo, já budu utrácet ty gemy za tikety. A nebo mi padne Crow, to je mi úplně jedno, Crow je taky skvělý brawler. V shopu nic dalšího nevidím, ale ty tikety jdu koupit úplně hnedka, protože já opravdu nechci utrácet 700 gemů za hloupýho brawlera, protože 700 gemů má hodnotu 1000 reálných korun a vyhodit 1000 korun za novýho brawlera ve hře. Zas takový blázen nejsem. Můžu za to mít skiny, můžu za to mít token doublery, který jdu právě teďka koupit. Já jsem omlem klikl agem. Tohle je, dámy a pánové, z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, rozhodně mi nezapomeňte kopnout like. Pokud chcete víc openingů, tak mě nějakým způsobem podpořte. A pokud chcete, abych koupil sendy, tak mi pošlete nějaký donate. Ne. A pokud chcete, abych koupil sendy, tak se přihlašte ke členství jako legenda. A pokud se tam sejde třeba 100 legend, tak... tak si tu sendy koupím za ty gemy, co tam super se nabízí. Děkuji vám za sledování tohle videa, doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak víte, co máte dělat, už vám to nebudu opakovat jako v každém jediném videu. Já se na vás těším příště, mějte se krásně a ahoj.